Pojďme si znovu představit oba borce. Nejprve po mé pravé ruce, 26 let, 179 cm a 77 kg. Z Araňa týmu pod trenérem Pavlem Štefkem. Má na svém kontě 8 zápasů v kleci, 3 vítězství, 5 porážek. Ladislav Jehlička! Jeho soupeř, 31 let, 170 cm, 77 kg. Gladiátor Championship Fighting Team pod trenérem Tomášem Kuželou a Pavlem Toušem. Má na svém kontě 50 zápasů, 26 vítězství, 24 porážek. Veterán ringu, mistr České republiky Combat Sambo 2010 a bývalý vicemistr světa asociace WFCA z roku 2007. Jaroslav Šíňa! Soutěži o nejrychlejší vítězství v tuhle chvíli vede Jaroslav Čína!